Tak po týdnu zase v lese a pokračujeme v přípravě. Dneska je aspoň krásně. Bavejte se. Ne, že bylo úplně velký teplo, ale hezky. Připravuji trať, kudy se nejspíš většina týmu pojede. Takže na cestu pokládám větvičky, aby se jim jelo líp. Když se tam něco mít musíte, sakra, pojď sem větev. Tak no. A ještě jednu takhle, ať to máte, buď si to odklidíte, anebo... Jo, to bude dobrý. Jsem kouká. Tak říkej, co tam ten blbec asi dělá. Vyhrabávám díry, aby bylo hlubší. Přece to nebude tak jednoduchý. Ale hezká dírka. Když vám loni tak líbila, tak prostě jde s ní znova. Ale tohle je jiná, jen ta meziřečí. Z divočáka by to mohlo být v pohodě. Potkal jsem jenom dva. Byli slušní, přišli, pozdravili. Zeptali se mě, kdy bude závod, tak jsem jim říkal, že 9. Poděkovali slušně, mrkli na sebe, blbě se zahyhněli, no nevím proč, a odešli tak. Tak já myslím, že divočáci budou v pohodě. Nebo že by. I v lese člověk najde názor. No, taky názor, ale osobně si ho neberu. To nebude na nás. Jsem zvědavej, kolik týmů dá kontrolu pracovně nazvanou za vodopádem. Startovní rampa pro letošek je taky už připravená. Než to všechno postavím. První stav byl normální, mě pak myslím jako toho. Jedem! Nosák. Mávejte, furt mávejte. Tak to dokázal, ty vole. Já jsem tam větší, jak si podíváme. Jsme poslední nepřihlášení. Jsme poslední nepřihlášení, ty sebranci. To vypoč kartu, já tam napíšu čas jenom, ale... Já to zůstávám se. Tak to fór, tak máme na hleně, to tu umažem. Máme na focíno? Máme? Máme? Dobrý,